Charakteristika školního věku, dospívání, dospělosti a stáří. Nástup do školy a mladší školní věk od nástupu do školy CCA po celý první stupeň základní školy by mělo být klidné období bez dramatických vývojových změn. Velkou změnou je nástup do školy v 6 až 7 letech. Důležité je na to dítě připravit, zaměřit se na rozvoj dovedností a pozitivně o škole vyprávět. Odklad školní docházky i předčasný nástup do školy musí posoudit a doporučit psycholog. Nástup do školy znamená krátkodobé odloučení od rodiny, poslouchání nové autority učitele, nutnost soustředit se, integrovat se do skupiny spolužáků i mít povinnosti. Je to klíčové období pro utváření sebevědomí, dítě hodnotí samo sebe, hodnotí ostatní a je hodnoceno ostatními. Může být hodnoceno úspěšně i neúspěšně, to může snižovat sebevědomí dítěte. Jeho vnímání je závislé na pozorovatelné skutečnosti, tedy konkrétní myšlení už se nevnímá jako střed světa, chápe, že je jedním z mnoha. Kolem desátého roku začínají být spolužáci důležitější než učitel, tedy přestávají žalovat. Vývoj dětské kresby První období okolo roku a půl až dvou let je obdobím takzvaného čmárání. Ruka vykonává kyvadlové pohyby, tahy z ramene až 20 cm dlouhé, čmárá kulaté tvary, klubíčka, jde o spontánní, přirozenou, Nenaučenou činnost. Druhé období, okolo tří let, je obdobím symbolické kresby. Kresba už něco znamená, jako první dítě většinou nakreslí sluníčko, do středu zájmu se dostává lidská postava, zpočátku zejména hlava, typický je takzvaný hlavonožec. Třetí období naivního realizmu od pěti do osmi let. Toto období odborníci nazývají také zlatým věkem dětské kresby. Kresba dítěte se začíná přibližovat skutečnosti, snaží se reálně zachytit více detailů, jako jsou boky, ramena, silné nohy, prsty, detaily obličeje, knoflíky. Dítě kreslí to, co o objektu ví, ne to, co vidí, například, že obličej má z profilu dvě oči. Čtvrté období 8 až 12 let období vizuálního realizmu. V této fázi děti nevyužívají tolik fantazie, kresba líčí to, co dítě skutečně vnímá kreslí podle modelu. To období je vrcholem dětského kresebného vyjádření. Kresba geometrických tvarů. Ve třech letech je dítě schopné namalovat kolečko ve čtyřech křížek. Pěti letech čtverec a v šesti trojuhelník. Období puberty. Období puberty nastane kolem 12. až 15. roku života, což je u každého jedince individuální, u děvčat bývá dříve. Toto období je náročné pro dospívajícího i jeho okolí, prochází velkými a dramatickými změnami, jako jsou pohlavní dozrávání, hormonální změny. Rozvoj druhotných pohlavních znaků a nevždy se s tím umí jedinec vyrovnat. Hrozí poruchy příjmu potravy, například mentální anorexie, bulimie, přejídání jako reakce na stres. Může procházet velkou emoční labilitou, nestálostí, může mít pocit ztráty jistoty, zvýšené úzkostlivosti, tlaku okolí. Vůči dospělým může být uzavřený, vztahovačný, nepředvídatelný, výbušný. Vývoj myšlení i nedostatek zkušeností vedou k chování všechno vím, všechno znám. Sebehodnocení dospívající více spoléhá na sebe, je k sobě kritický, má často nereálné fantazie o své budoucnosti, denně sní o vlastní všemocnosti, nesnáší kompromisy, hledá jednoduché řešení, vášnivě diskutuje a prosazuje své názory, má pocit vlastní výjimečnosti nebo pocity méně cenosti. Důležitá je pro něj skupina vrstevníků, kterým se přizpůsobí ve stylu řeči nebo oblékání. V té době prochází první zamilovaností, idealizuje si protějšek, má potřebu častého kontaktu, většinou platonického. Období dospívání 15. až 20. rok života. Pohlavní zralost, ukončení základní školy na začátku období, střední školy ke konci období. V závěru období dospívání nastává u některých jedinců ekonomická nezávislost, nastoupí do práce u studentů později. Pro mnohé je to přechodné období, urovnají si hodnoty. Cíle učí se nakládat se svobodou a odpovědností. Dodváří se identita, jedinec zná své silné i slabé stránky, má realistické cíle, je schopen navázat dlouhý intimní vztah. Pokud je jedinec zralý, umí se něčeho vzdát. Velký význam má tělo a péče o něj, sexuální potřeby, fyzické i psychické, stále idealizace a omlouvání partnera, nezralost pro manželství. Pubescent ignoruje dobré rady, rodiče ztrácí nadřazenost nad dítětem, důležitý vliv vrstevníků, ale pomalu se dokáže i od skupiny vrstevníků odpoutávat. Období dospělosti Období dospělosti můžeme rozdělit do tří oblastí, a to mladší dospělost, střední dospělost a starší dospělost. Mladší dospělost CCA do 30 let znamená vrchol fyzických sil a tvořivosti, stabilizace základních životních postojů, odpovědného jednání, seberealizace, budování pracovní kariéry, cestování, poznávání, vzdělávání. Většinou jsme zralí pro dlouhodobý partnerský vztah, někteří ztratíme ekonomickou závislost na rodičích, založíme rodiny, jsme zodpovědní, starostliví, narodí se děti. Střední dospělost CCA od 30 do 45 let. Jsme často vyrovnaní, výkonní, vychováváme děti, žijeme vyrovnaný partnerský život, získáváme další zkušenosti. U některých jedinců může nastat takzvaná krize středního věku. Jedinec se ohlíží zpět, hodnotí život, uznává konec života, což může být spojeno s obavami, někdy dohání to, co má šanci prožít už jen teď. Příkladem je intenzivní sportování, hubnutí, změna práce, výrazná starost o vlastní tělo, výměna partnerů, pořídí si nové potomky a podobně. Současná generace čtyřicátníků je velmi aktivní. Starší dospělost CCA od 45 do 60 let. Syndrom prázdného hnízda. Po odchodu dětí z domova zažívají rodiče pocity prázdnoty a hledají novou náplň života a tráví aktivněji volný čas, po případě se znovu zžívají s partnerem. Začínají se projevovat tzv. involuční změny, jako je odumírání neuronů, zhoršené vnímání, zhoršení zraku nebo kvality vlasů. Většinou jsou v daném věku jedinci vyrovnaní, zralí, schopní těžit ze zkušeností, už se tolik neorientují na výkon, předávají zkušenosti. Většinou už rezignují na další vzdělávání nebo nové záliby. Pojem klimakterium přechod. U dochází k hormonálním změnám, jsou podrážděné, neklidné, mají výkyvy nálad. Stáří. Nástup stáří je individuální. Stárnutím nazýváme období mezi 60. až 74. rokem. Období stáří je zhruba do věku 89 let. Stařeckostí nazýváme období nad 90 let. Dochází k postupnému omezení hybnosti, zdravotním obtížím, zhoršené schopnosti slyšet, vidět, pamatovat si i ke snížení imunity. Dochází k úmrtí blízkých, odchodu do důchodu, jedinci mají komplex užitečnosti, jsou společensky izolovaní, někdy mají pocity bezmoci a beznaděje. Mají strach z rychlého přetechnizovaného a nebezpečného světa. Důležité jsou vzpomínky na minulost a to, že okolí uznává lidskou důstojnost seniorů. Vše závisí na postoji jedince k životu a opoře blízkých, tedy dětí, vnoučat a žijících přátel.